Takže čau lidi, zde já z 2 Vendysák. Jsem tu s Fenoméníkem 11, což je můj kamarád. A hrajeme na jednom serveru, jmenuje se to F1P, nevím, jestli to znáte. Stránky dám do popisku videa. S kámošem už tady hrajeme trošku díl, máme nějaký ty dia, blbě rozmístěný, pane Fenoméník. Máme tady sněhový koule, sněhuláka a nějaký ten redstone. Tady máme krabičky, na který přijdou za chvilku jatka. Jsem tu VIPčko, takže se můžu portovat, abyste neřekli, že cheatuju. Vyrost nám melon, Fenoména. Jo, pustý. A pšenice. Tady máme jednu farmu a druhou farmu, tady máme co? Jo. A druhou farmu máme tady. To funguje na princip pistonu. Není to sice hezky na vzhled, ale prostě to nám teď moc nezajímá. Přesně. Hlavně, že to produkuje. Tak asi půjdeme na ty jatka. Jo. Co to bylo? Tak. Krabičky baha. Takže ty jsi malá, takže ty, promiň, musíš umřít. A ne, protože zabijem sekyrkou. No to je jedno. Já nechtěl zabil tu malou. Nezabijej všechny, ale. Nech tady aspoň 4. Jo. No dobrý. Hosty, mě křupnula sekyra, pak se mi vrátila. No dobrý, stačí. Počkej, ještě tady táta, to se mi tady nelíbí. No to by mohlo stačit. 4 velký tady máme. A kolik malých? Hodně, tak 6. 4. Tady jsou 3, tam jich. Buguje se to tady, no, to je jedno. Hej, kam budeme dávat syrový jídlo? Jo, ne, já ho dám ale opíct. Kdyby tady náhodou někdo hrál, tak nebudu říkat, kde bydlím, protože nechceme, aby tady někdo byl s náma. Možná někdo. Stejně naše videa nebudou mít asi takových shlédnutí, takže to je úplně jedno. Teď ne, teďko. To střihni potom. Fakt, ty vole. Jde potom střihnem. Jo. Takže to stejně nebude mít takovou sledovanost, ale to nevadí, tak to je jakože jedno. Ale nevím, co budeme dělat teď. Já bych šel do té kivky a tě tam zavedu. Tak jo. Tak pojď home. Jo. Jo, dobrý, no, tak já nevidím na klávesi. Jo, já si taky. Musím rozsvítit. Proč to nedáš do jedné společné pece? Tak. No, asi je to rychlejší. 60? To se nechám u sebe. Nakejte natěžený kabel. Tady. Si vem sebou, no. Nějaký. Počkej. Tady to nechám tady. Taky. Ne, to co nepatří. Hej, štěrk patří když tak k hlině, jo? Tak jo. Tak jdem. Počkej. Co ještě musím vybavit? Čekej. Já mám 2 ironový krumpáče. Já se protnu. Kde jsi umřel? Nikde. Před chvíli tady byl takový malý střih, jenom kvůli tomu, že mě někdo vyrušil, ale nic tak vážného. Jo, já mám u sebe redstone. Furt. Máš nějaký uhlí? Sebou? Ne. Vidíš na torčky. Já mám nějaký torčky u sebe. 23. A furt rozmyslíš ty žougry úplně tak debilně. Nebo já si vemu glowstone a budu to osvětlovat glowstonem. Jo, a když tak, pojď ještě na spawn a ukážeme jim, že je tady i dotace EU. Jo, počkej. Tak to.
2 krumpy. Počkej, já jsem si udělal meč. Já mám nadělaný, ale ten ti křupne. Hned. Ten tvůj systém toho dávání sem těch věcíček mě začíná štvát. No ale tak je to hezký, ne? Ne, já jsem blbý. Tak, asi se budeme moc vydat. Počkej, ještě šouvr. Já mám milion věcí u sebe, ale to nemůžu. No, ty. Hej, na spawnu někdo házel ty koule, ne? Tak je to tam zasněžený. Hezky ender chesta. Jo, jsem to. Homer? Tak takhle vypadá spawn. Docela hezký, teda mi se hrozně líbí. Tady máme i dotaci. Koukej, teď co dál na spawnu. Já to nahlásím. Ti vyscreenshotuju. A pošlu to Arminovi, já jsem špačicích. Tak tady máte dotaci, jenom si na to stoupnete, dostanete glowstone. Tady to je blok pro zabezpečení pozemku. Přes mám pár sušenek. Hej, jako. Jsi mi to počořil. Ty 3D temy jsou hezký. Pojďem, Home. Tak jo. A jdeme do té kejvky. A to je kde? Pojď, já tě zavedu, portni se nahoru. Já se jenom nevím, čekaj. Jo, když tak můžete vidět, že Vendys má, myslím, že race minimapku. Nemám. Ne? No, mně se to podělalo. Tak já ji teda mám, aby si dělám body. No, tak pojď. Portuj se před sebe kompasem. Jo, to se mi hezky pěkně ztratíš. No, už jsi mi ztratil. Pořád, tady takhle skáču. Já už tě nevidím, ale. Tak počkej, já se vrátím. Ale tak to je debil. Já už tě vidím. Tamhle, pojď. Pojď. Fuck. Pořád tady tím směrem, pojď. Já jsem teďko v nějaký poušti. A mám chunk. Nenačetlý. Já mám trochu. No, tak on přestupa, už se pořád portuj. Jak to, že jsi rychlejší? Mně se to teď podělilo. Zábody. Počkej, kde jsi? Já jsem vedle tebe. Já radši poběžím, byl jsem rychlejší. Nic mě předehnal. No, jsem ve sněžném biomu, teď. Pojď, pořád dál. Ty. Jsem tě, jak je to daleko. Jau. Skoro 2000, no 1500 bloků, pojď. Jo, já mám 2,5 srdíčka, jak říkám, počkej. Jo, tak pojď, běžíme jenom. Jo, jestli... Ale skvělý. Nebezpečný. No, já mám... Já ho sundal. Mám 2 srdíčka, jako. Portni se nahoru. Nahoru? Tady. No to nepřežiju. Jo, kompas ti neubírá. No, ale tam odsud spadnu určitě, jak se znám. A já nevím, proč to těším, k tomu plačím. To nevadí. Jak dlouho natáčíme, tak 5 minut, co? Končíme tak ve 43, já nevím, jak dlouho by to mohlo být. Počkej, tady to není ono. Nebo jdeme tady do tý už. Počkej, já si musím trošku nechat život. Tam byla puklina. Tady je jenom kejvka nějaká. Tak pojď tady do ty. Máš torčky? Já mám glowstone. No, ty máš torčky. Já mám 31 torček, ale udělám si ještě. Jsem ti nějaký... Hop. Tam nic není. Pojď. Počkej. Počkej, to je slepý. Je to slepý? Ne, není. Počkej, je. Jo, to je slepý, nechoď sem. Ale to je iron. To je jenom potěžím nějaký iron. Já už těžím. A půjdeme tam do... No tak pojď, jdeme tam do ty. Není toho málo. Ti podkopu. Neskoušej. Pojď. Ty máš taky ironový krumpy. A, já jsem lagle. Jo, jasně, Pojď. Tak nic. Kompas funguje vždycky. No, když se to tak trošku podělávalo, jak se to tady furt rovně. Hele, dýně.
Ty se hodí. Neber je, máme, pěstujeme. Já vím, ale tak hodí se, semínka s nich jsou dobrý. Hej, mě nefunguje kompas. Mě blbne. No, už to funguje. Dělej, pojď. Hej, skáču. Mě vidíš. Jsi na mě moc rychlej. Nevidím. Ama, na tebou jsem. Tak když ty máš zelený oblek, ale takový... Tady. Jo, No, dělej, pojď. Počkej, stůj na tom stromě. Počkej, furt stůj na tom stromě. Spadni! Ty vado, já mám 3 hápka, pojď. Fakt? Tady to Já mám železný meč v ruce. Já taky. Jej, tak radši nic. Já na tom taky nejsem zrovna dobře se životem. Wow! Oh! Já se na tebe tak trošku portnu. Když najdeš moje věci, neber je. A neportuj se nikam daleko, buď na tom místě. Ne, jsem pořád tam. Já jsem to tak trošku podělal, já jsem... Tady to někde je. Taková to byl můj jediný kompas. No tak. Jako. Vidíš je? Jo. Hej, ale já jsem úplně nehorázně špatný jumper. Ty jsi byl přede mnou nebo za mnou? To bylo, já nevím. Do čeho jsi spad? Že by na zem. Jako, jestli jsem se ztratil, tak je to na prd. Čekej. Řekl, že si určitě spadnul tady odsaď. Hej, tak si uděláme tady malý střih a budeme hledat ty věci. A potom se ozvem asi. Nebo už to spíš ukončíme. No. Tak jo, příští díl bude hledání kejvky už dokončený, dojdeme tam a pak zase začnu natáčet. Takže jo, čau. Čau.